Dobrý den, Teplice, Hřetenice, ulice Duchcovská. Rád bych vám v domě za mnou představil byt. Dům je pětipodlažní a byt, který bych vám rád představil, je v jeho druhém nadzemním podlaží. Jeho výměra je 70 metrů čtverečních a dispozice 3+1. K bytu náleží lodžie a sklepní komora. Pokud hledáte byt na investici anebo pro sebe na bydlení, pak se podívejte na fotky, zavolejte mi, já vám byt rád ukážu.